Tohle je Arcadian Rift. Hra, jejíž vývoj jsem sledoval už od samého začátku a nemohl jsem se dočkat, až vyjde. To jsem ale netušil, jaké zjištění mě jednoho dne čeká. Jestli jsem si na něčem v poslední době ujížděl, tak je to sledování devlogů. Jako hráče mě proces tvorby her vždycky fascinoval a tak netrvalo dlouho, než jsem si na YouTube našel pár oblíbených game dev youtuberů. Jedním z nich byl i David Arby s jeho vznikající hrou Arcadian Rift. Ačkoliv nejsem vyloženě fanoušek sci-fi stříleček, tohle mě zaujalo. Pěkný styl, RPG prvky, digitální ability, všechno to vypadalo moc dobře a na atraktivitě tomu přidávaly právě devlogy, které jsem značením sledoval. Jenže když mi nedávno došlo, že jsem o hře už dlouho neslyšel a vydal jsem se na YouTube, zamrazilo mě v zádech. Prvně jsem tomu nechtěl ani věřit, ale s přibývajícími důkazy se tenhle otřesný fakt potvrdil. David Arby je násilník a predátor. Představte si, že značením sledujete někoho, kdo se pro vás stane vzorem v tom, co dělá, a pak zjistíte něco takového. Bylo mi z toho špatně a doteď je. I kvůli toho nechci nějak extra zabíhat do detailu, ale protože vás určitě zajímá, co se stalo, pojďme si to ve zkratce říct. David Arby byl obviněn z child groomingu, kterého se měl dopouštět na Discordu, a nedlouho po tomhle obvinění vylezlo na povrch i to, že měl podle všeho zneužívat svou bývalou přítelkyni. Po těchto obviněních David Arby okamžitě vymazal svou veškerou digitální stopu bez vyjádření a začaly se objevovat další důkazy potvrzující tyto obvinění. Arcadian Rift tedy nikdy nevyjde. Ale což o to. Nedokončená hra, ačkoliv je mi líto, je velmi malá cena za to, že tenhle člověk neujde svému trestu za to, co provedl, a nebude moc dál už nikomu ublížit. Je to šílené, co všechno se člověka může vyklubat, takže dávejte na sebe bacha, obzvláště pokud patříte mezi mladší jedince. A ačkoliv tohle nebylo příjemné téma, myslím si, že i o takových věcech se musí mluvit a čas od času na ně upozornit. No a příště se snad zase sejdeme u pozitivnějšího videa.